43 společnosti České dráhy ze stanice Meziměstí. Pravidelný příjezd 7 hodin 18 minut. Přijede před staniční budovu na stanoviště náhradní autobusové dopravy Z1. Prosím pozor, autobus náhradní dopravy číslo 51 42 společnosti České dráhy ve směru Hronov. Pravidelný odjezd 7 hodin 19 minut bude přistaven před staniční budovu na stanoviště náhradní autobusové dopravy Z1. Prosím pozor, před staniční budovu na stanoviště náhradní autobusové dopravy Z1 přijíždí autobus náhradní dopravy číslo 5143 společnosti České dráhy ze stanice Meziměstí. Pravidelný příjezd 7 hodin 18 minut. Prosím pozor, autobus náhradní dopravy číslo 5142 společnosti České dráhy ve směru Hronov. Pravidelný odjezd 7 hodin 19 minut.